Tak a je nutné říci, že tento vlastně webinář je spolufinancován v rámci přeshraniční spolupráce Česká republika, Polsko, Interreg 5A z Evropské unie. A snažíme se v rámci těchto webinářů určitým způsobem porovnat různé záležitosti, jak se řeší v Polsku, jak se řeší u nás v České republice. Je to takové vždycky srovnání těch záležitostí. Dneska máme takové téma smart technologie v místní samosprávě, takže máme tady několik vystoupení, které se tohoto tématu týkají. Tak, takže to asi na závěr. Já tady vítám všechny přednášející a první z těch, kterým udělím hlas, je inženýrka Lucie Rovenská, vedoucí oddělení regionálního rozvoje Královéhradeckého kraje. A my víme, že Královéhradecký kraj je hodně aktivní v této oblasti. A takže se těším na příspěvek. A Lucko, máš prostor. Dobré dopoledne všem, slyšíme se prosím jenom, ano. Děkuji za ujištění. Dobré dopoledne, mé jméno je Lucie Rovenská, jsem z Královéhradeckého kraje z oddělení regionálního rozvoje a chtěla bych na úvod poděkovat Euroregionu Blacenzis, že nás přizval k tomuto webináři a že nám dal možnost představit naše aktivity, kterými se Královéhradecký kraj zabývá na poli chytrých řešení, smart technologií a podobně. A zároveň se velmi těším na své další řečníky, kteří budou vystupovat v tomto webináři, protože věřím, že jejich vystoupení může být pro nás další inspirací a námětem pro naše další aktivity. Tak já si teď dovolím nasdílet obrazovku. Tak, vidíte, prosím. Ano, vidíme. Tak, děkuju za ujištění. Tak, a teď se přiznám, že ne. Tak. Jak jsem již v úvodu zmínila, tak Královéhradecký kraj po řadu let podporuje rozvoj chytrých řešení na svém území, a to prostřednictvím konceptu Královéhradecký kraj chytrý region. Co to vlastně je ten chytrý region? Je to komplexní přístup k rozvoji kraje, který se chce chytře rozvíjet a podporuje i zájem veřejnosti o správu své obce, města, ale i celého kraje. Co to vlastně konkrétně znamená, jak to funguje, kdo všechno je do toho zapojen a jaké aktivity v rámci tohoto konceptu chytrého regionu děláme, si vám dovolím představit posléze. Hlavním komunikačním kanálem konceptu chytrého regionu je webový portál www.chytryregion.cz. Jehož předností je především komplexnost přístupu. Tento web funguje jako efektivní systém předávání informací o chytrých řešeních a technologiích, ale naleznete zde i pozvánky na různé akce, informace o aktuálním dění na tomto poli smart řešení, ale najdete zde i příklady dobré praxe a inspirace. Jednou ze součástí konceptu chytrého regionu je Akademie chytrého regionu. Jedná se o systém online vzdělávání, který je zaměřený především na veřejnou správu, a to v oblastech chytrých řešení, které rozhodují o zdravém a vyváženém rozvoji obcí a měst. V této akademii je kladen důraz na specifičnost Královéhradeckého kraje. Toto vzdělávání je realizováno online formou e-learningu a vzdělávacích modulů, které jsou dostupné online a jsou pro všechny zdarma po předchozí registraci. V této době máme už 14 aktivních modulů, které jsou zaměřeny například na Akademii lokální ekonomiky, sociální podnikání, dotace Evropské unie pro města a obce, odpovědné veřejné zadávání a další. Jejich kompletní nabídku můžete nalézt na webu www.chytryregion.cz/akademie.
Kromě těchto online záležitostí pořádáme i workshopy a semináře, která jsou zaměřená na nejrůznější témata. V minulosti jsme uskutečnili celou řadu úspěšných workshopů zaměřených například na odpadové hospodářství, odpovědné zadávání veřejných zakázek, chytrá řešení v oblasti sociálních služeb, ale i cestovním ruchu, či v oblasti energetiky a hospodaření s vodou. V současné době připravujeme další semináře, které se budou zabývat například problematikou brownfieldů či dostupného bydlení pro obce. Jejich nabídku lze nalézt na www.chytryregion.cz/workshopy. Další z velmi významných aktivit, zejména pro obce, je dotační rozcestník. Je zaměřen právě pro obce jako pro oprávněné žadatele a lze zde nalézt aktuální přehled dotačních výzev, jak z krajských, národních, ale evropských zdrojů. Je zde i prolink na webové stránky, kde lze nalézt bližší informace. Tento dotační rozcestník je tříděn podle oblastí zájmu a najdete ho na webu www.rozcestnikdotací.cz. Na podporu chytrých řešení a jejich zavádění do praxe vyhlašuje Královéhradecký kraj pravidelně od roku 2020 krajský dotační program, a to na zavádění chytrých řešení v oblastech dopravy, životního prostředí, energetiky, veřejného prostoru a bydlení, veřejné správy a další. Oprávněným žadatelem je obec do 3000 obyvatel a tento program má dva účely. První účel je zaměřen zejména na přípravu a zpracování koncepčních dokumentů či studií a podobně. A ten druhý účel je zaměřen na vlastní realizaci a zavádění chytrého řešení do praxe. Výše dotace v prvním případě u prvního účelu se pohybuje v rozmezí od 20 do 200 tisíc korun. U účelu zavádění a realizace chytrého řešení od 20 do 500 tisíc korun, přičemž ta výše dotace je vždy ve výši 70%. Dotační program byl realizován již ve třech letech a zde vidíte, že co se týče počtu podpořených projektů, ale i výše dotace poskytnuté ze strany Královéhradeckého kraje, tento program je čím dál oblíbenější a zájem o něj ze strany malých obcí je čím dál větší. V drtivé většině ovšem převládají projekty, které se zabývají zaváděním toho chytrého řešení, to znamená ten účel 2 je po nejvíce využíván. Velmi nás těší, že žadatelé se v tomto dotačním programu hlásí opakovaně a že realizují navazující projekty na projekty předchozí. To je pro nás známkou toho, že tento projekt je úspěšný a že se těm malým obcím i s těmito poměrně malými prostředky daří ta chytrá řešení ve své obci aplikovat. Abyste měli konkrétnější představu o aktivitách a projektech, které byly na území Královéhradeckého kraje realizovány, zde můžete vidět výčet několika příkladů obcí, které dotaci od Královéhradeckého kraje získaly a na jaké aktivity. Týkalo se to zavádění chytrého parkování, různých parkovacích automatů, chytrých komunikačních systémů v obci. Často se objevovalo solární osvětlení v obci a poslední rok bylo velmi oblíbené budování solárních nabíjecích stanic pro kola i další. Dovolím si říct, že tím, jak je ten program úspěšný, tak chceme v něm pokračovat i v roce 2023. A dnes odpoledne se koná zastupitelstvo Královéhradeckého kraje, které by mělo schválit tento dotační program na rok příští. Případné zájemce si dovolím odkázat na dotační portál Královéhradeckého kraje,
kde budou bližší podmínky tohoto dotačního programu zveřejněny a zároveň zde můžete nalézt i informace o těch předchozích ročnících, pokud by někoho zajímaly bližší informace. Snažíme se tato chytrá řešení i popularizovat a více o nich komunikovat do území, inspirovat a motivovat i další obce a subjekty, aby chytrá řešení zaváděly. Jedním ze způsobů, jak přenášet tyto příklady dobré praxe, je soutěž Buďte inspirací, kterou jsme poprvé vyhlásili v roce 2020. Jedná se o soutěž, která má cílem ocenit aktéry regionálního rozvoje, kteří realizují inspirativní a inovativní projekty a naplňují tak koncept chytrého regionu v kraji. Přihlásit se může jakákoliv obec, město, svazek obcí či místní akční skupina, která realizuje nebo realizovala právě takový inspirativní a inovativní projekt na svém území. Po covidové pauze jsme letos tuto soutěž vyhlásili ve druhém ročníku a v současné době probíhá odborné hodnocení přihlášených projektů v kategorii Inspirace pro chytrý region Královéhradeckého kraje a zároveň je od minulého týdne spuštěno i hlasování veřejnosti v kategorii Cena veřejnosti. A dovolím si vás tímto i vyzvat a zapojit vás aktivně do této soutěže, kdy na webu www.chytryregion.cz/soutěž2022 můžete vidět přihlášené projekty, kterých je celkem 15 v letošním ročníku a máte možnost se aktivně zapojit a hlasovat pro z vašeho pohledu nejinspirativnější projekt. Pro lepší představu uvádím vítěze i z toho roku 2020, kdy tehdy jsme vyhlašovali 4 kategorie. V kategorii A, Inspirace pro chytrý region Královéhradeckého kraje, zvítězil projekt místní akční skupiny Hradecký venkov, který řešil a pomáhal mladým lidem, kteří odcházeli z dětského domova, tak jim pomáhal vstoupit do reálného života. Pomáhal jim zvýšit finanční gramotnost, pomáhal jim nalézt uplatnění na trhu práce, ale i nové bydlení. Velmi inspirativní projekt a myslím si, že stojí určitě za zmínku a tu cenu si zasloužil. Další kategorii Lídr pro chytrý venkov Královéhradeckého kraje získalo město Dvůr Králové za realizaci a vybudování sdílené učební informatiky a robotiky. V kategorii Smart projekt Hradecko-Pardubické aglomerace bylo oceněno město Hradec Králové za revitalizaci Muzea východních Čech, kdy se podařilo nejenom obnovit historickou památku, ale zároveň do ní zapojit i inspirativní a edukativní prvky. A jako investičně atraktivní obec a město Královéhradeckého kraje získalo tehdy ocenění město Vrchlabí za propojování veřejné a podnikatelské sféry. V současné době asi největší a nejaktuálnější aktivitou v rámci konceptu chytrého regionu je rozcestník pro starosty starostuj.cz. Lze se na tuto stránku dostat přímo proklikem ze stránek chytrého regionu anebo přímo www.starostuj.cz. A proč tento rozcestník pro starosty? V Královéhradeckém kraji máme 448 obcí, z nichž pouze 42 má více než 2000 obyvatel. Vzhledem k této velké roztříštěnosti a malému počtu obcí, kdy navíc většina těch starostů těchto obcí vykonává svou funkci neuvolněně, je nám jasné, že starosta nemá příliš času a kapacity sledovat všechny aktivity a věnovat se všem svým povinnostem. A právě pro ně, ale i pro zastupitele těchto malých obcí jsme vytvořili tento webový portál, který jim má pomoci při výkonu jejich funkce. Na webu jsme se snažili zpracovat přehledně, stručně a zejména prakticky veškeré informace,
Starostové ho zde naleznou nejrůznější formuláře, příručky a naší ambicí je udržovat web neustále živý, zohledňovat aktuální změny v legislativě a přehledně uvádět na tomto webu, aby je starosta či starostka nemuseli složitě dohledávat. Podstatné je říci, že na vzniku tohoto portálu se podílela naše kolegyně, která je sama neuvolněnou starostkou malé obce, takže věříme, že se jí tato optika podařila do toho webu promítnout. Jak ten web vypadá a funguje? Je celkem rozdělen do 4 sekcí, které zahrnují nejrůznější kategorie agend, které starosta musí nebo by měl zajistit na své obci, aby obec dobře fungovala. Asi nejpodstatnější nebo takovou nejdůležitější část je to, co ten starosta musí zajistit pro chod obce. Ať je to od evidence obyvatel, veřejných zakázek, odpadového hospodářství, školy, krizového řízení a další. Nebudu vyjmenovávat všechny ty agendy, tady je vidíte na tom slajdu. Další část a činnosti, které by měl starosta zajistit, se týkají strategického plánování, komunitního plánování, stavební agendy a další. Určitě velmi podstatnou částí práce starosty je i péče o zeleň, o památky, bezpečnost v obci, veřejné osvětlení, nákup energií a tak dále. Takže určitě to jsou věci, které by starosta měl zajišťovat, pokud chce být dobrým starostou a i tyto informace zde přehledně nalezne. Samozřejmě neméně důležitá sekce je, kde na to všechno vzít. Nalezne zde starosta odkaz na rozcestník dotací, o kterém jsem mluvila, na dotační portál Královéhradeckého kraje, ale i pomoc s dotačním managementem. A samozřejmě starosta na to určitě není sám, nalezne zde kontakty na ostatní obce, svazky obcí, nejrůznější profesní svazy a sdružení a další. A pak už je to taková třešinka na dortu, taková perlička opravdu pro starosty, kteří chtějí být hodně ponořeni do té své funkce a nalezne zde potom nejrůznější odkazy na statistická data, metodiky, příručky, ale i na dříve zmíněnou Akademii chytrého regionu a další. Těch aktivit je celá řada. My se i v rámci konceptu chytrého regionu zabýváme jako kraj velmi významně i datovým portálem, ale o tom bude samostatná prezentace, která bude následovat, takže přenechám jeho představení na kolezích. A já bych jenom na závěr chtěla říci, že nás naleznete nejenom na tom zmiňovaném webu chytryregion.cz, ale nově i na Facebooku. Případně pokud máte jakýkoliv dotaz, tak lze na tuto uvedenou e-mailovou adresu se na nás odkázat. A na závěr jenom řeknu, protože těch aktivit je stále více a více a to portfolio aktivit se rozrůstá, tak plánujeme upgrade tohoto webu, abychom ho lépe zpřehlednili a zorientovali. Já bych na závěr chtěla poděkovat zejména svým kolegům a partnerům, kteří se na všech těchto aktivitách chytrého regionu podílejí, protože je to spousta práce a není to určitě jenom o jednom člověku. Takže děkuji a pokud jsou nějaké dotazy, tak jsem určitě připravena je odpovědět. Tak děkujeme za přednášku a prezentaci. Já bych určitě chtěl poděkovat Královéhradeckému kraji za ten jeho přístup a vlastně za zřízení dotačního titulu na podporu chytrých technologií. Takže za to moc děkuji. A ptám se, jestli jsou nějaké dotazy k přednášce. Tak pokud nejsou, tak byl tady zmíněn už datový portál Královéhradeckého kraje a to by měla být další přednáška. Máme informaci, že pan náměstek Bulíček se zřejmě nepřipojí, takže vítám mezi námi magistra Tomáše Slezáka, geografa za Královéhradecký kraj. A
magistra Tomáše Mertu, odborného konzultanta z Centra investic, rozvoje a inovací. Dobrý den. Tak pánové, je to vaše. Tak mi pozdělíme obrazovku. Tak, vidíte prezentaci? Ano. A vidíte i další slide? Ano. Dobře, tak paráda. Takže vytvořili jsme datový portál Královéhradeckého kraje s názvem Data KHK. Jeho důvodem vytvoření bylo vytvoření centrálního datového místa pro veřejnost, aby veřejnost mohla dostat se k datům na jednom konkrétním místě a nemusela například obcházet jednotlivé pracovníky odboru Krajského úřadu Královéhradeckého kraje. S tím souvisí snížení časové náročnosti při vyhledávání informací. Součástí bylo vytvoření katalogu otevřených dat, což je takové smart řešení, se kterým jsme přišli. Katalog otevřených dat je vytvořen také formou mapových výstupů díky tomu, že tam jsou obsaženy zeměpisné souřadnice a součástí datového portálu jsou především interaktivní výstupy formou interaktivních grafů. Takže co portál nabízí? Nabízí především mapy, analýzy, které jsou například prostřednictvím těch interaktivních grafů, otevřená data, statistiky, datové karty a celkové informace o Královéhradeckém kraji. Inspirovali jsme se před vytvořením tohoto portálu v Brně, na magistrátu města Brna, kde vytvořili už web s názvem databrno.cz. A my čerpáme informace, jaký oni vytvořili, ovšem do podoby, který jsme si vytvořili my sami. Takže to není jenom, že bychom kopírovali informace, které vytvořili v Brně, ale máme i další svoje know-how. Vlastně ten datový portál vzniknul postupně. V prosinci 2020 za podpory politického vedení byl schválen záměr vytvoření datového portálu. Tím byl osloven odbor analýz a podpory řízení Královéhradeckého kraje. Vznikla pracovní skupina, která čítá zástupce jednotlivých odborů, kteří nám poskytují svá data. Pak je tady také spolupráce s externími pracovníky, například s webovým vývojářem, který napojil náš lokální datový katalog na národní katalog otevřených dat. Máme tady geografa, pana Mertu, mého kolegu, který vlastně celý tento web vytvořil, jeho grafickou podobu a architekturu. A díky tomu, že tady máme několik analytiků, tak jsme mohli vytvořit celý tento datový portál, který teda čítá různé grafy a mapové výstupy a ten katalog otevřených dat, ve kterém veřejně poskytujeme veškerá data, která chceme dále veřejnosti poskytovat. Tady vlastně se snažíme o to, aby i ta otevřená data byla podle otevřené formální normy, což je podle ministerstva vnitra, tak má být v národním katalogu otevřených dat. Snažíme se o to, aby vlastně ty odbory nám dali informace a data, aby byla možnost z nich vytvořit interaktivní grafy. Co se snažíme, tak jsou hackatony, které budeme teďka 13. října pořádat už jako druhý ročník. Díky tomu jsme tedy navázali spolupráci se středními a vysokými školami v Královéhradeckém kraji. A nejvíce spolupracujeme s Univerzitou Hradec Králové, která nám například poskytne prostory pro pořádání tohoto hackathonu. Z prvky smart řešení, především je to katalog otevřených dat, který jsme vytvořili a je napojen na národní katalog otevřených dat.
Jeho napojení je s takovým smart řešením, kdy externí programátor toto napojení vytvořil. Napojení probíhá automaticky každý den, takže když v datech nějaké změny provedeme, tak se to automaticky zobrazí druhý den. Takže to nemusíme neustále sledovat, ale automaticky se data přemění. Jinak mezi ty smart řešení patří i interaktivní grafy, což je něco nového a hodně, hodně oblíbeného, protože se to hýbe a dá se s tím dále lépe pracovat, než jenom s obyčejným grafem. Data KHK a katalog otevřených dat získal některá ocenění, například na konci roku 2021 jsme byli zařazeni mezi 40 nejinspirativnějších projektů veřejné správy a vyšli jsme taky v časopisu The Best 2021. Sdílíme dobrou praxi, takže se snažíme o spolupráci s ostatními kraji České republiky. Spolupráce se celkem daří a už to vypadá, že některé kraje se budou inspirovat tím naším řešením, například Liberecký a Pardubický kraj. Dále jsme získali první místo v celostátním kole soutěže Zlatý erb 2022. A v návaznosti na tuto skutečnost jsme obdrželi pamětní list předsedy Senátu. Také jsme získali cenu za inovaci ve veřejné správě za rok 2021 od Ministerstva vnitra v kategorii inovace zaměřená na občana. No, co data KHK obsahuje? Tak obsahuje především mapové výstupy, například mapové příběhy. Takovýmto způsobem například průmyslové zóny jsou takto zobrazeny v Královéhradeckém kraji nebo top 13 zajímavých turistických míst. Nedílnou součástí a asi hlavní součástí tohoto datového portálu jsou interaktivní výstupy, především ty grafické, podle interaktivních grafů. Máme to rozdělené do 12 sekcí, jsou to dotace, silnice a další informace, které jsou na hlavní straně tohoto datového portálu. Datový portál obsahuje i několik aplikací, například nově je zde aplikace veřejné dopravy, kde vlastně uživatel získá informaci o tom, jaké jsou v kraji autobusové linky, autobusové zastávky, které jsou využívány integrovanou dopravou. Pak také železniční doprava, kde je úplně to samé. A je možnost prokliknutí na veřejnou dopravu Královéhradeckého kraje, kde získají informaci o autobusovém řádu. Pak tady je několik grafů, které tady vytváříme v těch 12 sekcích. Takovýmto způsobem to vypadá. Je to interaktivní, takže když myší na to najedete, tak vám to ukáže informace, které jsou k dispozici. Snažíme se i nějakým způsobem charakterizovat obce v Královéhradeckém kraji, například opět formou mapy, tady je série map, takže se to podle těch červených ikon nahoře dá rozklikat, nebo tady máme počet lidí v obcích graficky. Vytváříme také dashboardy. Aktuálně každý den aktualizujeme data pomoci o Ukrajině, o počtu uprchlíků z Ukrajiny. Je to jak za celý kraj, okresy, tak jsme schopni to dále rozklíčovat i do ORP a obcí. Pak tady také nezaměstnanost, to je dashboard nezaměstnanosti, to je také hodně zajímavé. Součástí datového portálu jsou datové karty, které ukazují různá data o našem kraji.
ty aktualizujeme každý rok. Součástí datového portálu je i strategická mapa kraje, kde jsou odkazy na jednotlivé dokumenty kraje a různé infografiky, analýzy a tak dále. Datový portál je také rozcestníkem portálu Královéhradeckého kraje, takže se dá všechno najít na jednom místě a občan to nemusí pracně rozklikávat na webu Královéhradeckého kraje, ale stačí se podívat na datový portál a v tom se dá dobře najít, co je potřeba. Je také rozcestníkem aplikací. Aplikace vytvoříme buď některé my, anebo jsou to právě aplikace, které vytvářejí různé odbory Královéhradeckého kraje, případně příspěvkové organizace. Tak zatím vám děkuji za pozornost a předávám slovo kolegovi. Já děkuji velmi předřečníkovi. Vám jen řeknu krátce ještě několik informací o tom našem vlastně katalogu otevřených dat, který je, jak říkal kolega, takovým tím chytrým řešením, kterým jsme chtěli inspirovat i další subjekty. No vlastně náš portál využívá, tak to je zejména ta laická veřejnost, ale mohou to být i obce, úřady, využívají její média, případně studenti středních škol nebo vysokých škol, pokud hledají data pro své práce. My sledujeme návštěvnost našeho portálu, víme, které stránky jsou navštěvovány, odkud ti uživatelé k nám přicházejí, i z jakých třeba obcí konkrétních. A k dnešnímu dní vlastně si jej zobrazilo, došlo k zobrazení cca 50 tisíc našeho webu. Jak funguje náš datový portál? Tak vlastně na začátku jsou nějaká data, která můžou být buď data z odboru krajského úřadu, nebo to jsou data krajských organizací, případně se jedná o otevřená a veřejně dostupná data organizací, jako je například Český statistický úřad, ministerstva a tak dále. Tyto data musíme systematicky setřídit a zpracovat do té podoby, ať už interaktivních grafů, mapových výstupů či otevřených datových sad. A tato data následně publikujeme na datovém webu pro veřejnost data.khk.cz. Teď k tomu samotnému lokálnímu katalogu otevřených dat. Tak tady můžete vidět vlastně podobu toho katalogu, tu původní na webu krajského úřadu. Tento katalog byl vlastně statický. Můžete vidět, že i ty popisy těch sloupců atributových se liší, i ty výstupní soubory se liší. A my jsme řekli vlastně co dál, že nám tato podoba nevyhovuje. Tak jsme se, jak říkal kolega, inspirovali v Brně a přišli jsme na platformu ArcGIS Hub společnosti ESRI, která má právě tu výhodu, že již v sobě obsahuje katalog otevřených dat, který těm uživatelům umožňuje zcela jiný pohled na ty zpřístupněné datové sady. V tom katalogu otevřených dat si uživatel může filtrovat, co potřebuje, podle klíčových slov, typu obsahu, případně dalších různých atributů. Tady můžete vidět konkrétní podobu jedné z datových sad, to je datová sada knihoven v Královéhradeckém kraji, která v sobě obsahuje 399 záznamů. Jsou to vlastně všechny knihovny na území našeho kraje. Uživatel díky tomu toho katalogu vlastně vidí, aniž by si cokoliv stahoval, polohu těch jednotlivých knihoven, po najetí na ten bod si může podívat na atributy té konkrétní knihovny, která jej zajímá. Ale samozřejmě si může ještě s těma daty pracovat, aniž by je stáhnul. Může například si je filtrovat, případně stylovat podle různých atributů. Zde můžete vidět atribut bezbariérovost, takže vidíte, které knihovny jsou bezbariérové a které nikoliv. Pokud uživatel přejde dál do té otevřené datové sady, tak vidí její popis, vlastně, co ta datová sada obsahuje, přehled atributů, které jsou obsaženy v té datové sadě a může si ta data stáhnout v různých formátech. Tady můžete vidět, jsou formáty například CSV, Shapefile, GeoJSON a další. A jak velkou výhodou je i možnost napojit se na veřejné API, té konkrétní datové sady, takže konkrétní například student na hackathonu nebo vývojář se může na tato data napojit a mít je stále aktuální. My v současnosti publikujeme na tom našem portálu 54 datových sad
což vlastně nejvíc sad mezi kraji České republiky, které publikují své otevřené datové sady v Národním katalogu otevřených dat. Mezi ty sady, které tam publikujeme, patří různé sady z oblastí školství, zdravotnictví, sociálních služeb, cestovního ruchu, případně zásad územního rozvoje Královéhradeckého kraje. V budoucnu se chystáme otevřít i další datové sady, které bychom chtěli mít připraveny už na ten hackathon, který se bude konat 13. října 2022, ať už to jsou autobusové linky IREDO, vlakové linky IREDO či stav silnic. A na datových sadách budeme spolupracovat i s agenturou Czech Invest, která nám poskytne sady, které můžeme publikovat. Jak by říkal kolega, máme katalog napojený na Národní katalog otevřených dat. Ovšem nebylo to tak jednoduché jej napojit. Bylo nutné vytvořit vlastně aplikaci, která umí ta data z našeho webu transformovat do té podoby, kterému rozumí Národní katalog otevřených dat. Tato aplikace vlastně nemá žádné náklady a její zdrojové kódy uveřejňujeme na platformě GitHub ke stažení. To je ukázka toho, jak vypadají ty naše datové sady v Národním katalogu otevřených dat. A Národní katalog otevřených dat je propojen i s portálem evropských dat, takže naše data jsou, dalo by se říct, i na evropské úrovni. Co nás vlastně čeká letos a v následujících letech? Tak samozřejmě bychom chtěli aktualizovat stávající otevřené datové sady a přidávat nové otevřené datové sady. Chystáme se vizualizovat další ukazatele prostřednictvím interaktivních grafů a dashboardů. Hledáme i další partnery, jejichž data bychom chtěli otevřít, případně publikovat například formou těch interaktivních grafů. Chceme vytvářet nové aplikace a vylepšovat ty starší aplikace. A samozřejmě, jak už bylo řečeno, čeká nás za pár týdnů hackathon. Na ten se moc těšíme. Tak my děkujeme za pozornost. Pokud budou nějaké dotazy, tak budeme za ně rádi. Tak děkujeme, pánové, za přednášku. Je to úžasný, tolik ocenění. A já možná jenom takovou poznámku. Říkal jste, že jste inspirací pro další kraje. A znamená to, že Královéhradecký v této kraji, v této oblasti je teďka jako jediný v rámci krajů? Královéhradecký kraj byl vlastně první, který se začal touhletou problematikou více zajímat. První, který vlastně spustil svůj datový portál. A i v návaznosti na to, že jsme vlastně dostali i různá ocenění a že vystupujeme i na těch všech různých konferencích, tak díky tomu jsme se vlastně dostali do povědomí. A ty jednotlivé kraje nás začaly oslovovat, zvali si nás k sobě, kde jsme například v Libereckém či Pardubickém kraji představili přímo i vedení kraje. Na základě toho se tyto kraje rozhodly, že se pustí podobnou cestou vlastně do vývoje svého vlastního datového portálu. Tak gratuluju, perfektní. Zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy z řad účastníků. Vidím, že ne. Tak v tom případě se pomalu přesuneme za hranici naší republiky do Polska a vítám mezi námi pana Šimona Chojnovského, místostarostu města Švidnice, který nám představí přednášku Švidnica Smart City. Švidnice je krásné město, naposledy jsem byl na návštěvě s některými účastníky i Lucka tady je vlastně, byli jsme na návštěvě Švidnice minulý týden ve čtvrtek, takže jsme byli krásně podívat se na krásný kostel UNESCO, takže teďka se těším, co se děje ve Švidnici i na samosprávě, tak prosím, pane místostarosto, je to vaše. Dzień dobry, witam serdecznie ze Świdnicy. Pogoda dzisiaj u nas jest dość pochmurna i deszczowa, ale z kolei w pracy nam to jakby nie przeszkadza. I tutaj chętnie się z Państwem podzielę informacjami z naszego miasta. Dużo inspirujących przykładów, o których dzisiaj słuchamy naszych prelegentów. Myślę, że część z tych rozwiązań też znajdzie się w naszej prezentacji. Pozwolę sobie udostępnić właśnie
naszą prezentację pod tytułem Świdnica Smart City. Mam nadzieję, że jest widoczna. Jeśli jest jakiś problem, to proszę o informację zwrotną. Ja wszystko widzę w porządku. Okej. Dobrze. Te działania pod nazwą Smart City Świdnica zaczęliśmy właściwie już w 2015 roku, tak na poważnie, w dużej skali. I jest to jeden z naszych głównych celów działania. Wprowadzamy cały czas nowe rozwiązania w ostatnich latach i o kilku dzisiaj opowiem. Otrzymaliśmy kilka nagród z tym związanych jako miasto średniej wielkości. Tutaj jest przykład ze Smart City Forum w Warszawie w 2019 roku. Nagroda w kategorii Smart City do 100 tysięcy mieszkańców. I jednym z takich naszych głównych narzędzi, które wykorzystujemy teraz na co dzień, i my jako urzędnicy, i mieszkańcy, i turyści, to Geoportal. Geoportal to jest coraz większy system, portal, który właściwie można by określić jako system informacji przestrzennej, który współpracuje z różnymi instytucjami, tak jak tu Państwo mogą zobaczyć na stronie, między innymi starostwo powiatowe, między innymi jak również inne instytucje. Tu mają Państwo przykłady po lewej stronie kategorii, które występują na tym geoportalu. I kilka też przygotowałem zrzutów ekranu, żeby Państwo mogli zobaczyć, jakie funkcje wprowadziliśmy, jakie już działają i jakie jeszcze planujemy wprowadzić. Tutaj jest przykład, gdzie mamy portal mieszkańca, jest podział kategorii, punkty gastronomiczne, handel, informacja turystyczna, kultura i sztuka. Każdy może wejść, popatrzeć, zobaczyć. I wiemy, że zarówno korzystają z tego zarówno właśnie mieszkańcy, jak i osoby z zewnątrz, bo często potrzebujemy różnych informacji i nie ma wtedy potrzeby dzwonienia za każdym razem na przykład do Urzędu Miasta, tylko mamy wiele danych dostępnych pod ręką. Jest to proste i wygodne w obsłudze. Tu jest przykład rekreacja i atrakcje. Tutaj mamy trasy, ścieżki rowerowe, mamy zdjęcia. Tu z kolei przykład ważny w każdym mieście, planowanie przestrzenne. I Świdnica tutaj należy do miast w Polsce, które są najlepiej jakby obłożone tymi planami zagospodarowania przestrzennego, które to zostały wgrane w system i każdy może mieć tak dostęp do tych planów zagospodarowania przestrzennego. Tutaj jest pokazane. Dodam jeszcze ważną informację, że wszystkie te działania, o których dzisiaj tutaj opowiadam, w większości są realizowane z udziałem funduszy europejskich, zarówno z programów regionalnych, jak i innych. Nie będę może o szczegółach wszystkich opowiadał w tej chwili. Jeśli będą Państwo zainteresowani konkretnymi programami i konkretnymi projektami, wówczas oczywiście chętnie udzielimy szczegółowych informacji. Tu z kolei jest slajd dotyczący ważnej funkcji użytkowanej przez mieszkańców i osoby z zewnątrz. To jest aplikacja dotycząca cmentarzy, bo często mamy problemy z zlokalizowaniem na dużych cmentarzach właściwych grobów i wiemy, że dużo osób korzysta z tego portalu. I kilka jeszcze przykładów dla Państwa z instytucji kultury. W Świdnicy mamy głównie, właściwie mamy trzy instytucje: bibliotekę, ośrodek kultury i muzeum.
I tu w skrócie opowiem, co udało nam się w ostatnich latach zrobić. Mamy tak, jeśli chodzi o bibliotekę, pomimo że jest to budynek zabytkowy, historyczny, to można powiedzieć, że bardzo polubił te nowinki techniczne i korzysta z cyfrowej wypożyczalni, o której tutaj jest mowa na slajdzie i są dane dotyczące wypożyczeń poniżej w liczbach. Sprawdza się to bardzo dobrze. Tutaj są przykłady, jak się korzysta z tego systemu. I muszę przyznać, ciekaw jestem, jak to jest w innych miastach, które tu dzisiaj uczestniczą, ale podejrzewam, że może być podobnie. Coraz częściej mieszkańcy chętnie korzystają z e-booków. Być może jest to też efekt pandemii, być może wygody, braku czasu, bo coraz więcej z roku na rok korzysta osób z tych wypożyczeń. Oczywiście to też się wiąże z kosztami dla miasta, dla biblioteki. Ta sama biblioteka korzysta również z programu, wzięła udział w programie Amazon. Jest to specjalne pomieszczenie Kindloteka wyposażone w czytniki i niezbędny sprzęt potrzebny do przeprowadzenia warsztatów programistycznych. Jeśli chodzi o ośrodek kultury, to takim ciekawym i ważnym dla nas projektem, który też z tego co pamiętam kosztował niemało, to był system zakupu biletów online. Raczej w małych miastach i można powiedzieć, że nie jest to wcale coś oczywistego. Być może w dużych miastach jest to bardziej rozpowszechnione, ale ten system bardzo ułatwił pracę i myślę, że życie wielu osób i w ośrodku kultury i w osób korzystających, bo każdy może sobie wejść na dowolne wydarzenie i zakupić bilet, jest podgląd sali, możemy tam też inne sale, nie tylko salę teatralną podłączyć pod ten system. Jeśli chodzi natomiast o Muzeum Dawnego Kupiectwa, to w ramach polsko-czeskiego projektu wspólnie z Trutnowem udało nam się zrealizować w ostatnich latach kilka bardzo ciekawych projektów. Wśród nich takim, jeśli chodzi o dziedzinę Smart City, można powiedzieć, że są wypożyczenia audioguidów, które się świetnie sprawdzają i są cztery wersje językowe, w tym czeska, angielska i niemiecka. Przechodzimy do Urzędu Miejskiego. Tu mają Państwo zaprezentowany system e-Urząd i profil zaufany. W naszym kraju jest to też coraz częściej wykorzystywane narzędzie i możemy coraz więcej spraw załatwiać właśnie przez internet. Oczywiście jeszcze nie wszystko, ale staramy się to zmieniać. Ograniczone jest drukowanie dokumentów. Istnieje też punkt w naszym mieście, gdzie można sobie taki profil zaufany, czyli dostęp przez platformę elektroniczną wyrobić. Jeśli chodzi o inne takie nowinki, ułatwienia, które wprowadzamy, to system SMS. W komunikacji miejskiej również wprowadzamy, już działają aplikacje na telefon i nie tylko, żeby można było w łatwy, wygodny sposób korzystać z nich. Mamy też jako jedno z niewielu miast w Polsce system zakupu biletów w sposób zbliżeniowy kartami w każdym autobusie bez potrzeby drukowania biletu. Mamy również, tak jak wiele miast, pewnie system informacji pasażerskiej, czyli też wyświetlacze i strefa płatnego parkowania, w której funkcjonują aplikacje komórkowe, a obecnie wymieniamy nasze parkomaty, ażeby coraz więcej miało też funkcję kart, korzystania z karty. Jeśli chodzi o internet, dzięki funduszom europejskim w mieście udało nam się stworzyć kilka miejsc, gdzie można bezpłatnie korzystać z internetu. Rozwijamy również system monitoringu
miejskiego, który też bardzo się unowocześnia i korzystamy z najnowszych technologii, jeśli chodzi o kamery. Obecnie też rozwijamy projekt CESPIT. Jest to Świdnicka Elektroniczna Sieć Przesyłu Informacji i Dokumentów. Wspólna baza z Urzędem Pracy, Ośrodkiem Pomocy Społecznej i innymi podmiotami. To w skrócie takie kilka przykładów, które wybraliśmy dla Państwa dzisiaj. Mam nadzieję, że były to jakieś ciekawe też przykłady dla Państwa i chętnie też dowiemy się od innych, jakie nowinki techniczne są wykorzystywane i mamy nadzieję właśnie na wymianę dobrych praktyk. Dziękuję. Tak já děkuji panu místostarostovi. Je vidět, že Švídnice je velké město a hodně vlastně jde dopředu v této oblasti. Myslím si, že pro pana místostarostu bude zajímavá naše poslední přednáška o mobilní aplikaci, takzvaný mobilní rozhlas. Dneska se přejmenovala na Munipolis, takže to je opět také zase takový příklad z české strany, co se týká komunikace obecního nebo městského úřadu s občany. Tak a zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy. Nevidím. Tak přesuneme se opět na českou stranu. Vítám Míru Smejkala, vedoucího oddělení regionálního rozvoje Pardubického kraje. A poprosím ho jeho přednášku, jak vlastně přistupuje Pardubický kraj k této oblasti a je to zaměřený na specifické regiony, takže budeme tady mít zase nějaké srovnání zase z jiného kraje. Takže prosím, Míro, je to tvoje. Dobrý den, dámy a pánové. Já moc děkuji. Já vlastně než tady vlastně nahodím prezentaci, já bych možná ještě řekl, se schválně vyjádřil k tomu, co jsem slyšel předtím ohledně těch dvou vystoupení kolegyně a kolegu z Hradce. A to z toho důvodu, že jo, a to z toho důvodu, že vlastně zejména ta část, co se týká toho datového portálu, tak pro nás je velice inspirativní a moc děkujeme za to, že jste nám vlastně umožnili se podívat na to, jak se tu prezentaci nějak, nebo jak ten datový portál připravujete vy, protože já jsem říkal, inspirativní to je pro nás do té doby, že i samospráva rozhodla o tom, že i Pardubický kraj se vydá tou cestou datového portálu a to poměrně intenzivně v tom smyslu, že v současné době probíhají přípravné práce na vlastně tomto datovém portálu. Jsme ve fázi, kdy máme nějaké základní časové řady, které vlastně jsou výsledkem zejména vlastně činnosti Pardubického kraje jako úřadu. A zkoušíme nějakým způsobem napasovat, nebo jak fungují s tou technikou, technickým zabezpečením, které my máme. Do konce roku bychom měli mít nějaký základ toho prověření těch aspoň základních několika časových řad, s tím, že předpokládáme, že do konce roku 2023 bychom měli mít jak ustanovený nějaký tým lidí v podobném složení, jako máte vy, tak do konce roku 2023 bychom snad mohli mít nějakou plnou verzi toho portálu nějakým způsobem připravenou k veřejnému spuštění. Já jenom koukám, nevím, jestli vidíte moji prezentaci. Ano, je vidět, nicméně zatím ne jakoby celý slide, ale vidíme tam. Ale asi si myslím, že to není problém asi s tím. Já totiž přiznám se, že tady mám právě tu možnost toho spustit prezentaci od začátku překrytou jenom okýnkem vlastně a teďka nevím úplně, jak ho dát, takže ale zkusíme to tím způsobem. Určitě není problém. Tak, možná toho vystoupení bude trochu, jak tam máme specifické regiony, trochu specifické v tom, že vlastně netýká se přímo smart řešení, ale vlastně my si myslíme, že to, jak přistupujeme k podpoře specifických regionů,
tak vlastně je to určitý chytrý přístup a že to neděláme tak špatně. Ten základní princip mám tady zdůrazněný na jednom slajdu jedna jediná věta, protože vlastně my se setkáváme s tím, že naše nějakým způsobem problémové nebo jinak specifické regiony těmi problémovými a specifickými zůstávají mnoho let. A protože jsme dostali od samosprávy Pardubického kraje nějaké zadání, aby jsme se pokusili tu situaci zlepšit, tak vlastně k tomu jsme udělali některé práce a na základě přístupu toho, že je nám promyšlený a koncentrovaný přístup, může vlastně tu situaci těch specifických regionů zlepšit. Zdůraznil bych ty slova dvě, to znamená promyšlený, nesmí to být nahodilé, a koncentrovaný přístup, to znamená využití nejrůznější, zejména finančních zdrojů. Jině tak si myslíme, že je možné vlastně ty specifické regiony nějakým způsobem posunout dál. Máme některé, řekněme, dokumenty, které nám umožňují vlastně v tomhle směru se nějak podílet, v tomhle směru nějak pracovat. Samozřejmě i možná základním je podpora aktivit ze strany samosprávy Pardubického kraje, která je vyjádřena programem prohlášení Rady Pardubického kraje. Stejně tak na národní úrovni je tady koncepční dokument strategie regionálního rozvoje pro nové plánovací období, která vlastně se zabývá těmi problémovými regiony. Co je pro nás důležité, nevím, jestli mají kolegové na polské straně nějakou obdobu. My tady vlastně máme už rok staré, nebo myslím si docela mladé, takzvané územně analytické podklady, které máme schváleny zastupitelstvem Pardubického kraje. Zjednodušeně řečeno, územní analytické podklady jsou soubor spousty vlastně analytických dat do úrovně obcí. Takže vlastně a jejich příprava je ukotvena vlastně ve stavebním zákoně. A jak říkám, je to pro nás takový základní zdroj informací. Máme i strategii rozvoje Pardubického kraje pro nové období a vlastně i další práce tam už vidíte, které vlastně pokračovaly a navazovaly. Nejdříve bych začal tím, co, nebo řekněme, tady ještě úplňuji, že vlastně doplňuji, že, jak jsem říkal, je důležité provázat strategické a územní plánování. Už jsem to říkal s tím, že máme jak strategii rozvoje Pardubického kraje, tak schválené územně plánovací, územně analytické podklady. A co se týká jejich aktualizací, tak máme sladěný časový harmonogram, tak aby to na sebe navzájem navazovalo. První možná věcí je to, co to jsou vlastně ty specifické regiony. Zcela úmyslně nemluvím o tom, že to jsou pouze problémové regiony kraje, ale možná, jak se k tomu vrátím, tak máme i řekněme nějaké regiony, kde máme vlastně vymezená právě takové ty rozvojové věci. To znamená regionální centra, a máme centra cestovního ruchu. Proto tady mluvím o vlastně specifických územích, specifických regionech, nikoli pouze říkám o problémových územích, problémových regionech. Co se týká těch problémových regionech, i když těmi se zabýváme samozřejmě nejvíc, tak je máme vymezeny jak na úrovni obcí, tak na úrovni takzvaných vlastně obcí pověřených obecních úřadů a úrovni obcí s rozšířenou působností. Jenom pro kolegy vlastně z Polska zkusím přiblížit, že se týká o tři typy vymezení. Jedna úroveň je za obce a druhá za takové, řekněme, jako něco jakoby pověty, prostě takové menší okresy. Máme vymezená území s narušeným životním prostředím, regionální centra, dále sociálně vyloučené lokality, jak jsem říkal, centra cestovního ruchu a obce do 3000 obyvatel jako malé obce.
Dám vlastně příklady toho vymezení. Tady vlastně máme vymezeny právě ty problémové regiony na těch několika územních kategoriích. To, co tady vidíte, je vlastně problémová mapa nebo výsledná mapa, která vlastně znázorně všechny obce a vlastně které spadají, jsou nějakým způsobem problémové, ať už sami o sobě, či spadají do nějakých těch, řekněme, vyšších obvodů, jak jsem říkal, ORPčka nebo vlastně pověřené obvody obcí. Máme vymezené právě, jak jsem říkal, i centra cestovního ruchu, které máme relativně nově vymezeny a je to vlastně díl našeho odboru kultury, sportu a cestovního ruchu, který nám tento podklad dodal. Vymezené máme území s narušeným životním prostředím. Tady vlastně vidíte intuitivně, že ty problémové obce jsou většinou takové ty obce, které jsou takového městského charakteru. To znamená městské aglomerace nebo zázemí měst. Právě naopak ta území, která mají životní prostředí dobré, to jsou takové ty obce nebo oblasti toho venkovského typu. Takže je to vlastně právě trochu opačně, než tomu bývá u těch problémových obcí, problémových regionů. Máme i vymezeny sociálně vyloučené lokality. Tady jsme přebírali materiály vlastně z takzvané Gabalovy mapy, či možná některý účastníci na české straně budou vidět, o čem to je. Takže vlastně tohle, ten materiál nebo to vymezení přebíráme z celé republikové úrovně. Takže jsem řekl, na jednu stranu máme vymezený specifické regiony a teď na druhé straně, jaké máme zdroje. Jaké máme zdroje, abychom vlastně mohli nějakým způsobem ty specifické regiony podpořit. Z pohledu kraje těch zdrojů máme, nebo těch možností máme několik. Samozřejmě máme krajské dotační programy. Nám se podařilo, že co se týká těch dotačních programů vyhlášených pro letošní rok, tak zhruba dvě třetiny, možná tři čtvrtiny v sobě mají, jak tomu říkáme, nějakou tu územní dimenzi. To znamená nějaké to zvýhodnění těch specifických regionů. Většinou se to týká, že ty regiony, ty zvýhodněné regiony mají nějakou vyšší míru dotace než ty ostatní. Také jsou tady případy, že máme některé dotační programy určené pouze pro ty problémové regiony. A řekněme, to jsou ty dvě nejčastější typy zvýhodnění těch dotačních programů. Já říkám, zhruba dvě třetiny až tři čtvrtiny dotačních programů v sobě tento aspekt má. My se snažíme nějakým způsobem to posuzovat i u individuálních dotací, kdy přijde žádost nejrůznějších subjektů a snažíme se k tomu dát nějaké stanovisko při návrhu podpory či nepodpory právě s ohledem na, řekněme, na tu takovou územní dimenzi. Máme v podmínkách, materiálech, které se právě týkají podpory těch specifických regionů, tak tady máme, nebo řekněme, pokud Pardubický kraj zpracovává nebo aktualizuje své koncepční materiály, tak tady musí povinně se být uvedeno vždycky, jakým způsobem ta opatření, aktivity v těch jednotlivých koncepčních materiálech zohledňuje právě vlastně ta specifická území kraje. Co je takový velmi co je vlastně velmi důležitý zdroj podpory vlastně podpory těchto specifických regionů, tak to jsou projekty na majetku Pardubického kraje, které jsou financovány buď to ze svých, nebo z národních, nebo i z evropských zdrojů. Zase tady se snažíme o to, aby vlastně přitom, když se samospráva rozhoduje o tom, který projekt bude podpořen či nepodpořen, takže aby bylo přihlíženo k těm specifičnostem toho regionu. K tomu dodávám, že myslím si, že se poměrně intenzivně snažíme i o to, o jakýsi lobbying na národní úrovni,
kde vlastně se snažíme, aby pokud jsou v případě evropských programů nastavovány dotační podmínky, vyhlašovány výzvy, tak aby ty výzvy v sobě obsahovaly právě i pohled na to, zdali vlastně jsou, řekněme, ty regiony, na které jsou ty výzvy zaměřené, nějaký způsob specifické a zda vlastně tyto regiony by nebylo možné nějakým způsobem zvýhodnit. Musím říct, že se nám to poměrně daří, protože i Ministerstvo pro místní rozvoj na tyto naše, řekněme, materiál nebo na naše apely, a nejen apely akademického kraje, myslím si, i jiných krajů, poměrně dobře slyší. Takže v mnohých, řekněme, dotačních nástrojích, ať už na národní nebo i evropské úrovni, se tento přístup daří nějakým způsobem naplňovat. Ten poslední slide je o tom takovém shrnutí. Vlastně spíše jenom shrnuto, jak jsem předeslal, že jde o to, že pokud Pardubický kraj realizuje své aktivity, projekty, dotační programy, tak se pokud možno vždy snaží přihlížet k tomu, vlastně zdali ty nástroje, finanční nástroje, jsou zaměřeny na ty specifické regiony a jakým způsobem. Právě chci ilustrovat, že se nejedná jenom o problémové regiony, protože například dotační programy v oblasti cestovního ruchu, dotační programy kraje v sobě mají zvýhodnění právě těch center cestovního ruchu, protože tady si myslíme, že smysl má ještě více podporovat ty silné, to znamená právě ty centra cestovního ruchu. Podobně vlastně na dotační programy v životním prostředí, tam se snažíme také zvýhodňovat ty, řekněme, problémy, ty regiony, které, nebo ty obce, které mají nějaký způsob narušeno životní prostředí. Ale nejčastější případ je vlastně nějaký způsob zohledňování těch problémových regionů, problémových, to znamená, řekněme, méně rozvinutých nebo nějaký způsob zaostávajících. A proč jsme se vlastně při jejich vymezení bavili nejenom o úrovni obcí, ale o úrovni, řekněme, těch vyšších územních celků, je o tom, že si uvědomujeme, že pokud se týká nějaký dotační titul, který v sobě má dotaci nějakým způsobem 300, 400, 500 tisíc korun, tak většinou ty projekty mají dopad pouze na území té obce, pro které jsou určeny. A pokud se ale bavíme o větších projektech, třeba na majetku Pardubického kraje, typu silnice, typu střední školy, typu i nějaká sociální zařízení, tak ty dopady vlastně nejsou jen na tu obec, ale jsou i na nějaké to širší zázemí. A proto právě jsme na tyhle potřeby vymezili, řekněme, i ty problémové regiony na úrovni těch vyšších územních celků. Já myslím, že z mé strany to je všechno, takže bych vám chtěl poděkovat za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy a budu vědět, tak rád zodpovím. Tak já děkuji Mírovi. Poprosím, jestli jsou nějaké dotazy. Ještě Míro, tě poprosím, jestli bys vypnul prezentaci. Tak tady jsme viděli teďka srovnání, jak vlastně se řeší podobná problematika na území Pardubického kraje. A pokud dotazy nejsou, tak věřím, že už je připojen pan Švrček, protože on se odpojil během jednání. Tak zeptám se, jestli ho máme připojeného. Denisa, máme prosím připojený pana Švrčka z aplikace Munipolis. Měl by se každou chvilku připojit. Jejda, jejda. Provolala. Tak, takže chviličku budeme muset vydržet a já musím říct, že pro mě jsou ty dnešní přednášky velice inspirativní, zejména musím ocenit datový portál. Já jsem zástupcem jedné z malých obcí, která využívá vlastně ten datový portál také.
k různým informacím, takže musím říct, že tohle je velice, velice inspirativní řešení a v dnešní době velice důležité. Vychází to i tak trochu z určité změny, nebo ne změny, ale odlišnosti ve struktuře samosprávy na území vlastně České republiky a ve srovnání vlastně s Polskem. Můžeme říct to, že my máme přes 6 000 obcí na 10 milionů obyvatel. Na polské straně ty obce jsou střediskové, je tam větší koncentrace a Polsko necelých 40 milionů obyvatel a tuším, že tam je 2700 obcí, takže to je velice jakoby jiná struktura a u nás hodně ty data potřebujeme i ty rozcestníky pro starosty, protože u nás hodně jsou starostové neuvolnění a jsou na malých obcích a často pracují při svém zaměstnání na obecním úřadě. Takže za to určitě díky, za tu podporu a vidím, že už pan Švrček je připojen. Takže poslední naší přednáškou bude mobilní aplikace Mobilní rozhlas, dneska přejmenována už na Munipolis. Já mohu za sebe říct jako jeden z místostarostů malé obce, že ji vlastně využíváme také od loňského roku a musím říct, že pro nás je to velice dobrý komunikační kanál s občany. Samozřejmě posílali jsme dřív SMSky, využívali jsme dřív klasický místní rozhlas, ale to už je mnoho let zpátky a dneska už přes prostřednictvím této technologie se dá posílat mnoho věcí a o tom nám řekne právě zakladatel této aplikace pan magister Ondřej Švrček, kterému předávám slovo. Tak dobrý den, děkuji za úvod. Jenom prosím potvrzení, jestli mě slyšíte. Ano, slyšíme, vidíme prezentaci. Takže vidíte i prezentaci, takže já to dám na celou obrazovku a půjdeme rovnou k prezentaci, ať vás nezdržuji, protože už se blíží čas oběda, takže předpokládám, že ta časová dotace je kolem 10 minut, tuším, jste říkal, já se pokusím to nepřekročit. Samozřejmě budu pak k dispozici na případné. Ještě jednou prosím. 15 určitě minut není problém, myslím, že v podstatě s časem. Dobrá, tak jo, děkuju moc za úvod ještě jednou. Moje jméno je Ondřej Švrček, jsem zakladatelem systému Mobilní rozhlas, v současnosti Munipolis. Není to jen aplikace, jak tady bylo řečeno, já vám představím vlastně celý ten kompletní systém, jeho součástí je i aplikace samozřejmě. A s dovolením, oni už staří Číňané říkali, že a lepší než 1000 slov je jeden obraz. Možná ještě lepší než obraz v současnosti může být video. Tak pojďme si pustit minutové video, minutu a půl video, které vlastně představuje fungování toho systému, které vám ukáže tu administraci toho systému a možná lépe popíše ten jeho přínos, ještě než bych to zvládl já. Pomohli. Prosím ještě? Nic. OK. Tak já pustím to video a jenom ještě k těm číslům. Systém Mobilní rozhlas Munipolis v současnosti v České republice, na Slovensku, v Německu a ve Španělsku využívá přes 2500 samospráv, což je celkem úctyhodné číslo. Třeba v Česku je to cca u těch větších samospráv na 300 obyvatel každá druhá samospráva, což je opravdu velmi hezké a to nás těší. Takže pojďme k tomu videu, abyste si dokázali představit, co to teda ten Munipolis Mobilní rozhlas je. A co to všechno umí, kromě té aplikace? Dáme to na... Budoucnost patří chytré komunikaci. Samosprávy, firmy i spolky potřebují své občany, zaměstnance, členy nebo své klienty informovat o všem podstatném a získávat od nich zpětnou vazbu. Lidé zase ocení, když je jim důležitá zpráva doručena, ať jsou kdekoliv. Proto už více než 10 let vyvíjíme systém Munipolis, chytrou komunikační síť. Co vám přináší? Základem je univerzální odesílač, který využívá všech moderních technologií pro přímou komunikaci. Díky němu lze rychle rozeslat zprávy do aplikace, SMS, e-maily či dokonce hlasové zprávy.
Nastavení každé rozesílky je velmi jednoduché a vy máte vždy podrobný přehled o jejím dosahu. Cílené informování o důležitých novinkách či o chystaných událostech se pozitivně odráží v aktivitě veřejnosti a významně zvyšuje třeba návštěvnost pořádaných akcí. Veškeré informace jsou publikovány na stránkách vašeho webového profilu, který je součástí chytré komunikační sítě Unipolis a který lze velmi jednoduše modifikovat podle vašich potřeb. Občané, zaměstnanci, klienti nebo členové spolku mají k dispozici také moderní mobilní aplikaci. Její podobu můžete snadno upravit přímo na míru. Díky aplikaci vás mohou její uživatelé mimo jiné snadno kontaktovat se svým podnětem nebo například nahlásit poruchu či závadu. Stačí vyfotit, přidat komentář a odeslat včetně polohy a k vám se informace dostane v přehledné administraci přijatých podnětů. Stejně jednoduchá je i příprava anket a dotazníků, jejich publikování, rozesílání i vyhodnocování. Samosprávám významně pomáhají například při řešení participativního rozpočtu, firmám třeba pro zjištění spokojenosti klientů a zaměstnanců. Samozřejmostí je propojení vašeho profilu s klasickými komunikačními nástroji a interními systémy, které již používáte. Zapojením do komunikační sítě Unipolis získáváte zcela unikátní nástroje pro chytrou komunikaci, za jejichž technologiemi stojí zkušené týmy odborníků. Unipolis. Oficiální informace od autorit přímo do telefonu. Byl tady ten úvod. Já s dovolením se zase přepnu do režimu celé obrazovky. Jenom zase prosím o potvrzení, zase slyšíme, vidíme. Ano, slyšíme vás. Bezva. Tak já se přepnu do toho režimu plné obrazovky. Tak věřím, že pro posluchače, pro účastníky této přednášky bylo zhruba jasné, co ten Unipolis, ta chytrá komunikační síť, zhruba jako může samosprávám, ale nejenom jim v dnešní době, spolkům, firmám, o tom se budeme bavit na dalších slajdech, nabízet. Je to opravdu široké spektrum nástrojů pro tu chytrou komunikaci, které jsme dali do jednoho systému. Kde opravdu, jak tady bylo řečeno, SMS zprávy, jsou různé nástroje na komunikaci, ať to jsou SMSky, maily, ať to jsou, já nevím, klasické standardní nástroje na komunikaci. My jsme se opravdu snažili díky jednak našim zkušenostem a díky tomu, že já sám jsem členem zastupitelstva v jedné tady příměstské brněnské části, dát dohromady ty naše zkušenosti s těma zkušenostmi jako ze státní zprávy a výsledek je teda ta chytrá komunikační síť Unipolis. Co bylo ještě takovým tím startovacím prvkem, proč vlastně Unipolis mobilní rozhlas vznikal, že před těma 10 lety, kdy já jsem měl, já nevím kolik, necelých 30 let, měl jsem čerstvě rodinu a tak dále, chtěl jsem se zapojovat do toho veřejného dění více, tak mě stále tady třeba v brněnské městské části, jsem byl, odtahovali auto. Ne, že bych nechtěl platit za popelnice, ale často jsem nestihl zaplatit tu správnou částku na správný účet. Jo, prostě. A zjistil jsem, že to je hodně o té komunikace. Tehdy jsem šel za paní starostkou, kterou jsem znal, říkám, dívejte se, já vám dám tady 200 a když mi vždycky pošlete před tím blokovým čištěním, nebo když se mají zaplatit popelnice SMSku, tak já vám slibuju, že to vždycky zaplatím, jo, prostě ještě 196 korun vlastně vyděláte. Tak mi řekla, jako, že to asi nepůjde, že bych to musel naprogramovat, tak to byl vlastně důvod, proč jsme do toho tak trošku vstoupili, protože do té doby jsme dělali převážně korporátní sféru, banky, spediční firmy a tak dále. Říkám, OK, pojďme se podívat jako na státní správu. My jsme v té době vyhráli ještě tender pro krizový řízení hlavního města Prahy a říkám, jako i díky tady těmhle zkušenostem a vlastně skutečnostem jsme se pustili do přípravy mobilního rozhlasu Unipolisu, který v současnosti v České republice užívá téměř každá druhá samospráva. My jsme ještě tehdy se obrátili na nějaké agentury a partnery a vlastně nějakým způsobem potřebovali analyzovat vlastně ty stávající komunikační kanály, které v České republice dominovaly.
Jo, je potřeba si říct, které to byly, které to pořád ještě jsou. Jsou to webové stránky, jsou to amplionové systémy, jsou to takové ty tištěné zpravodaje, samozřejmě sociální sítě jako Facebook a tak dále. Jsme to jako nějakým způsobem analyzovali a dostali jsme celkem zajímavé data nad 1500 respondentů, kde jen tak jako pro zajímavost, jako oni, každý ten komunikační nástroj má svůj význam. Jo? Nicméně jako i možná vás překvapí, že jenom 8% lidí uvedlo, že webové stránky své samosprávy navštíví vícekrát než dvakrát ročně. Jo? Vlastně když si jdou zjistit většinou nějaký kontakt třeba na knihovnu nebo kdy je otevřeno na úřadě. Ty amplionové systémy, 76% lidí jako uvádělo, že je nějakým způsobem, i když je tam mají v obci, nevnímají, jo, jakože zdroj informací. Jo, že 25% to kvitovalo, ale pak nějakým způsobem ten zbytek s tím měl problém, že buď to neslyší, nebo prostě nejsou v době hlášení na místě a tak dále. Nejlépe vlastně z těch komunikačních nástrojů dopadly tištěné zpravodaje, ty přes 50% občanů kvitovalo. Nicméně, když vlastně tam měli uvést, zda by ocenili, kdyby ten tištěný zpravodaj dostali i v digitální podobě, jak to třeba je v Munipolisu, v mobilním rozhlase, tak to opravdu kvitovali. Co si budeme povídat, vše se digitalizuje. Když bych se vás zeptal, kam chodíte si zjišťovat novinky, jestli chodíte spíše na weby, nebo si chodíte kupovat tištěné noviny, které mají svoje kouzlo, já to miluju, tak jako asi 90% z nás se zhodne na tom, že chodíme přes telefon se dívat, a to je v Česku, já nevím, novinky, i dnes a tak dále. Jo, prostě ta doba se digitalizuje, je to digitalizační doba. Jo, takže těch faktorů, proč vlastně jsme šli do té přípravy té platformy pro chytrou komunikaci, bylo několik. Jo. Další věci, jakože na sociálních sítích opravdu je čím dál více těch hoaxů, a hlavně těch agresivních, negativních komentářů. Asi jsme to zažili všichni. Dokonce v Německu je nějaký nová legislativa, že samosprávy snad od roku 2022, ale to ještě bych musel ověřit, nebudou mít doporučeno využívat sociální sítě pro komunikaci. Jo, je tam těch faktorů opravdu hodně. Co vlastně můžou být ty výhody chytré komunikace? Ten občan si vlastně nastaví to, co ho zajímá. Jo, když se registruje do toho Munipolisu, do mobilního rozhlasu, například k městské části, já nevím, Brno střed, Popůvky, Most, jo, prostě jakákoliv samospráv v Česku, na Slovensku, v Maďarsku nebo v budoucnu třeba i v Polsku, nastaví si samosprávu, kde bydlí, může si nastavit další samosprávy, které ho zajímají. Je to například samospráva, kde má nějakou nemovitost, kde má chatu, kde bydlí jeho staří rodiče, nebo kde mu děti chodí do školy. Jo, takže je nějaká hlavní samospráva a nastaví si jako klidně i nějaké doplňkové samosprávy a u těch samospráv si může nastavit, jaké typy informací ho zajímají. Jestli je to spíše doprava, kultura, jo, pozvánky na kulturní akce, to mě bude zajímat v místě mého bydliště hlavně, že jo, prostě. Jo, takže si nastavím ten mediální mix, který se vlastně má dostávat do mého telefonu. Ona, ta myšlenka, je velmi jednoduchá. Do toho mého telefonu, který já mám pořád u sebe, a bohužel statistiky ukazují, že tak to má 95% lidí, že prostě s tím telefonem prostě prožije celý den, tak je prostě realita. Nechci hodnotit, jestli to je dobře nebo špatně, ale tak to je. Tak se mi dostanou akutní, aktuální informace, například pokud se bude dít něco v Popůvkách, kde mám trvalé bydliště, tak prostě okamžitě dostávám tu informaci do svého telefonu, ať jsem právě kdekoliv. Můžu být v práci, můžu být na dovolené, můžu být na nákupu, ale vím, že v Popůvkách se například pohybuje falešný inspektor EONu. A kdybych ho viděl, tak ať ho nahlásím. Nebo že prostě upozorňují občany na to, že v chatové oblasti jako jsou hlášeny krádeže. Jo, takže je to opravdu ta chytrá komunikace o možnosti cílení, o možnosti měřitelnosti té komunikace a hlavně ta komunikace je dále obousměrná. A ještě obousměrná tak, že nevznikají jako na sociálních sítích nějaké vlákna, kde je spousta různých těch útoků a negativních komentářů. Tak, dále, co poskytuje Munipolis uživatelům? Uživatelé jako občané mají přístup k oficiálním informacím, ať jsou kdekoliv. Jo? Prostě, ať to jsou informace, za covidu jsme to zažili, co se měnilo, jaké byly nové nařízení a tak dále. Můžou nahlašovat podněty či zasílat zpětnou vazbu, a to konstruktivně.
Jo, prostě většina starostů se mi vždycky jako mě konfrontovalo s tím, ale my tady nepotřebujeme, jako, aby nám lidi hlásili další věci, jo, prostě a rozmazávalo se to. Já říkám, OK, náš systém na to myslí, co si budeme povídat na každé samosprávě a důkazem budiš to, že máme asi 65 tisíc nahlášených a vyřešených podnětů přes náš systém, se něco děje. Může to být triviální věci jako nesvítící osvětlení, já nevím, poničená lavička a tak dále, teďka triviální, myslím, že to neohrožuje zdraví, ale můžou to být věci jako odkryté elektroizolace jako na lampách, můžou to být díry v zemi, nebezpečné větve stromu, jo, nedávno na moje děti málem spadla větev stromu, jak okamžitě jsem fotil, lokalizoval místo a posílal na město Turnov, kde jsem se zrovna nacházel a věřím, že vlastně tohle jsou informace, které každé město chce mít pod kontrolou, ale pod nějakou konstruktivní kontrolou, ne, že prostě se spustí nějaká debata na sociálních sítích, jak jako město nic nezvládá a tak dále, asi to známe všichni. Takže opravdu my přinášíme nástroje, který přináší jednak tu komunikaci směrem k těm občanům, cílitelnou, okamžitou, měřitelnou, obousměrnou, konstruktivní a hlavně dává těm občanům možnost, občanům nebo členům spolku zapojit se konstruktivně do té zpětné vazby a to jednak tím možností hlášení podnětů, ale i třeba anketama nebo participativníma rozpočtama. V Česku už přes nás bylo realizováno stovky nebo desítky, vyšší desítky, možná nižší stovky participativních rozpočtů. Je to zase věc, jak můžeme lépe občany vtáhnout do dění konstruktivním způsobem, kde mají pocit, že můžou spolu rozhodnout o nějakém dedikovaném budžetu. Takže je toho opravdu moc. Na závěr už jenom představím to, co je vlastně aktuální novinkou a proč i proběhl to přejmenování, jak tady bylo řečeno, mobilního rozhlasu na Munipolis. A vlastně tím, jak se systém rozšiřuje přes samosprávy na stovky tisíc uživatelů, tak přichází potřeba, vlastně velmi často nás oslovují třeba spolky, farnosti, v současnosti už to jsou i firmy, že by chtěli komunikovat konstruktivně se svými členy nebo zaměstnanci. Takže vlastně my jsme museli ten systém lehce upravit i pro potřeby těchto subjektů, ať to jsou farnosti, ať to jsou spolky, sportovní organizace, které potřebují mezi sebou komunikovat, co se děje, kdy se něco pořádá, potvrďte účast, zjistit zpětnou vazbu jako od svých členů. Tak tam je to opravdu nezatlacení, ale v poslední době čím dál více výrobních firm převážně, kde je třeba 100 a více zaměstnanců, zjišťují, že vlastně ta komunikace, ta vnitrofiremní komunikace, ten interní marketing, jak se tomu říká tady v téhle sféře, je velmi důležitá. A proč to celé říkám? Tady na tom obrázku vidíte, jak vzniká takový ucelený ekosystém té chytré komunikační sítě, kde ten Munipolis to nějakým způsobem spojuje. Tady si představte sebe jako občana, jo, vy někde bydlíte, ale někde taky pracujete, někde se účastníte nějakých kulturních akcí, jste člen nějakých sportovních klubů nebo prostě fanklubů, jo, jste členem nějaké farnosti. A tyto všechny informace můžete krásně dostat přesně do svého telefonu bez hoaxů, bez reklamy, bez nějakých útoků a tak dále od oficiálních zdrojů. Takže jak my máme jako ten claim Munipolis, oficiální informace autorit přímo do vašeho telefonu, tak vlastně tady se to spojuje jako v jedno a vlastně občan, člověk si může nastavit, že chce informace ze svého města, městské části, obce, ale zároveň chce i informace od svého zaměstnavatele, že chce informace od svého oblíbeného fanklubu, že chce informace od svého faráře přímo do svého telefonu. Funguje to krásně, důkazem zase budíš to, že se nám zvyšuje neuvěřitelným způsobem počet uživatelů, počet spokojených uživatelů a že nás doporučují dále. Tady už jenom na závěr spolupracujeme v rámci státní správy s významnými institucemi, ať je to Český statistický úřad, Český hydrometeorologický, ČHMÚ, známe všichni, kde v současnosti například integrujeme výstrahy, meteo výstrahy přímo do Munipolisu, nebo Mama AI UZIS, jo, prostě, kde vlastně jsme společně dali dohromady COVID report pro celou Českou republiku a tak dále. To je za mě vše. Věřím, že tahle prezentace pro vás byla zajímavá, přínosná a
jsem tady k dispozici pro vaše případné dotazy, takže klidně se ptejte. Děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji panu Švrčkovi za představení svého systému Monipolis. Já se zeptám, říkal jste, že už vlastně je v tom mezinárodním rozměru, to znamená, jestli nám řeknete ty státy a případně, jestli se uvažuje případně o expanzi do sousedního Polska. Ano, děkuji za otázku. Velmi dobrá otázka. Já jsem tak trochu tušil a doufal, že ji dostanu. Takže ty státy v současnosti jsou logicky Česko dominantně, Slovensko, kde jsme historicky měli velmi dobré vazby, takže neberu ani Slovensko jako nějakou zahraniční expanzi. Tam máme cca 500 samospráv zapojených. Pak je to střední Evropa a to Německo, kde máme cca kolem stovky zapojených samospráv a kde vlastně startujeme. A zkoušeli jsme Španělsko zatím. A v současnosti rozjíždíme Maďarsko, to je potřeba říct. Samozřejmě Polsko, jako náš jeden z nejbližších sousedů, je v tom pořadníku také. Nicméně my vlastně musíme postupovat nějakým způsobem postupně. Každá země znamená lokalizaci systému, ať to jazykovou, ať to načtení toho trhu, získání partnerů v dané zemi, vytvoření nějaké struktury, protože my jsme partneři, my nejsme jenom dodavatel nějakého systému, ale my opravdu pro ty samosprávy v Česku se snažíme být i partnery. Jo. Takže potřebujeme mít, pokud budeme startovat Polsku, tak potřebujeme mít v dané zemi i nějaké lokální kolegy, kteří budou schopni vlastně vytvořit ten správný support pro polské samosprávy či polské klienty. Takže jako ta roadmapa rozšiřování s Polskem samozřejmě počítá. A teďka ale nemůžu říct, jestli to bude otázka nejbližších měsíců nebo spíše třeba půl roku, rok. Ale určitě to bude do roku. Jo? Samozřejmě, pokud se ukáže, že Polsko začíná být pro Monipolis zajímavým trhem, což může být například to, že se nám ozve nějaký významný partner z Polska, že se mu Monipolis zamlouvá, a že by byl schopen jako prostě Monipolis šířit nějakým způsobem, tak jako přehodnotíme určitě, nebo můžeme přehodnotit naše plány na expanzi a upřednostnit jako, nebo vyměnit pořadí jako dalších zemí, které budou následovat. Takže pokud tady máme zastupitele z Polska, jakože máme, a někoho projekt Monipolis zaujal, tak samozřejmě jsem k dispozici jakékoliv konzultaci. Tak, já děkuji. Prosím, jestli jsou nějaké další dotazy? Tak pokud ne, tak panu Švrčkovi ještě jednou děkuji, prosím o vypnutí prezentace. A dostali jsme se do finále, takže já moc děkuji všem účastníkům, kteří se přihlásili na dnešní webinář. Věřím, že informace, které jste získali, pro vás budou inspirací a pokud samozřejmě budete chtět nějakým způsobem kontakt na další přednášející, tak my se to budeme snažit zase setřídit. Budeme dávat tento webinář opět na YouTube pro pozdější zhlédnutí. A ještě jednou bych chtěl poděkovat všem přednášejícím a především bych chtěl poděkovat naší paní tlumočnici Karině Kurkové za její skvělý překlad. Takže děkuji všem a mějte se hezky, naschledanou. Děkuji, naschledanou. Díky, naschled. Taky děkuji, naschledanou, mějte se. Děkuji, naschledanou. Děkuji, dovidzenia. Dziękuję, do widzenia.